Putovní výstava s názvem Od jara do podzimu ve Vestibulu radnice upozornila na stěžejní témata životního prostředí. Voda, vzduch, zeleň, odpady a konzum. Výstava vznikla v loňském roce v rámci projektu Kopřivnická trvalka. Jehož cílem je vzdělávání občanů všech věkových kategorií v oblastech globální odpovědnosti, péče nejen o životní prostředí, ale i o vlastní zdraví, participace veřejnosti a posilování komunitního života ve městě. Výstava je nyní připravena putovat po školách, stejně jako předchozí osvětová expozice s názvem Hravě o globálních tématech. Obě výstavy si mohou bezplatně vypůjčit jak školy, tak i další organizace či pořadatelé kampaní a akcí. Panely si můžete zapůjčit na e-mailu ivana.holubova.z.